Je krátce po 9. hodině a náš štáb vyráží s hlídkou městské policie k hlavnímu nádraží. Bereme si rukavice a ochranné vybavení. Cíl akce s názvem Jehla je jasný. Nazbírat co nejvíce použitých injekčních stříkaček, které po sobě zanechali narkomani. Místo nebylo vytipováno náhodně. Strážníci se zde pravidelně potýkají s velkým výskytem drogově závislých a injekčních stříkaček. Při poslední akci, který jsem se zúčastnil tady v prostorech hlavního nádraží, tak jenom v tomto prostoru jsme nazbírali asi 120 stříkaček. No. Jsme na hlavním nádraží a jen během půl hodiny jsme nazbírali 6 stříkaček a desítky ampulek. Smyslem akce Jehla je nejen snížení nakažlivých onemocnění, ale i naučit Pražany, jak se zachovat při nálezu injekční stříkačky. Pokud něco takového naleznou, tak rozhodně není dobré na to sahat, ale zavolat na tísňovou linku 156, strážníci přijedou, odborně odeberou tento odpad a pak se v odborné firmě zlikviduje. Pražané by si měli dávat pozor hlavně na dětských hřištích a v okolí stanic metra. Právě v těchto místech je výskyt injekčních stříkaček nejčastější. Na tento negativní fakt upozornil i případ 4letého chlapce na konci února v Praze 9. Ten si při společné vycházce přinesl do mateřské školky použitou injekční stříkačku. Když ho potom paní učitelka objevila tu injekční stříkačku, tak se samozřejmě zhrozila, vyděsila se i maminka. Strážníci chlapečka potom za doprovodu maminky převezli do nemocnice k lékařskému ošetření. Naše hlídka strážníků není jediná, která v Praze takto zasahuje. V rámci akce Jehla vyrazili do terénu i další hlídky v ostatních městských částech. Jedná se totiž o celorepublikový projekt, do kterého se zapojilo 38 měst a obcí. David Vilček, Televize Praha.